Dobrý večer, vážení diváci televize Barrandov. Vítejte v duelu a host dnešního duelu je překvapivý, alespoň pro mě. Téma říkat nebudu, ty jsou jasná. Koronavirus a vše s ním související a krajské volby. Jaroslav Faltýnek, předseda poslaneckého klubu Hnutí Ano. Dobrý večer, pane Faltýnku. Takhle se to dělá. Dobrý večer, pane generální řediteli. Já děkuju za pozvání. Já děkuju, že jste ho přijal. Já jsem byl docela překvapen, protože je známo, že vašemu šéfovi zrovna nefandím. Nerozumím otázce. No, že jsem si myslel, že jsem u politiků Hnutí Ano neoblíben a že do mých pořadů pozvání nepřijímají a vy jste ho přijal, tak jsem rád. Ale ono je to trošku jinak. Vy přece víte velmi dobře a bavili jsme se o tom i minule, což už je dlouho, že já jsem teďka trošku se ztratil z té mediální scény a věnoval jsem se víc té práci ve sněmovně, v zemědělském výboru pro naše zemědělství a do médií jsem v podstatě s výjimkou Václava Morovce a pana generálního ředitele Jaromíra Soukupa přestal chodit. Já jsem rád, že jste přišel. Já začnu takovýma otázkama, které možná vás překvapí, jo? Ale pamatujete si z důvody, kvůli kterým odcházeli premiéři, třeba Mirek Topolánek? Já jsem to tehdy moc nesledoval. No, Mirek Topolánek odešel z vlády, z funkce předsedy vlády, po známých okolnostech spadla mu vláda, byla vyslovena nedůvěra, ale z funkce předsedy ODS o pár měsíců později před volbami odešel, protože dal rozhovor do nějakého časopisu, kde se nevybíravě vyjádřil o židovském původu pana Fischera. A pan Gross, když to vemu, ten odešel, protože nedokázal vysvětlit křišťálově čistý milion. Pan Paroubek odešel, protože vyhrál, odešel. Ale vlastně prohrál. A Petr Nečas, který nahradil Mirka Topolánka, odešel za známých důvodů, že tam zatýkala policie. On se rozhodl rezignovat. Nakonec toho nic nebylo. Napadá vás něco, které by tak jako srovnávalo pozici dnešního premiéra s těmito pány? Myslím chyby vlády, které vedly k současné situaci zdravotní. No víte, ono se říká, že po válce je každý generál a vy byste to udělal tedy jak? Pane generální řediteli. Jak byste se vy porval s tím virem? Všichni říkají, že všechno je špatně, nezvládli jsme to, vláda to nezvládla, ale toto téma je strašně důležitý. No je, ale důležitý. Počkejte, tak začněme od konce. Já ve sněmovně slyším každý den, začněme od konce. Že je tam 200 epidemiologů vlastně. No to já nejsem epidemiolog, nicméně politik samozřejmě nemůže rozumět úplně všemu, a když někdo předseda vlády, tak musí rozumět dálnicí, zemědělství, pedologii, epidemiologii, všechno, co ten národ trápí, zajímá nebo hýbe veřejností. No. A je od toho, aby se obklopil odborníky a poslouchal odborníky. A já si tedy myslím, že současný stav, ve kterém jsme, a teď to je bez legrace, který je podle mě blízký národní katastrofě, ne blízký, my se do ní nezadržitelně řítíme, je do určité míry způsoben chybami vlády. A konkrétně jakými? Konkrétně těmi, že ta čísla, která teď máme, počty nakažených a řítící se dramatické počty hospitalizovaných lidí v těžkém stavu a bohužel zemřelých, jsou do určité míry dány tím, že jsme udělali dramatické chyby, jak zabránit tomu viru. A říkám tomu, samozřejmě můžeme mluvit o rozvolnění v červenci, kdy je otázka, jestli epidemiologové nevěděli, co bude a nevyzývali k opatrnosti. Jsem přesvědčen o tom, že vyzývali, ale za poslední půl rok jsme neinvestovali v podstatě nic do technologických možností, jak bychom ten virus mohli zpomalit. Mluvím o chytré karanténě, trasování, testování, všech těchto moderních možností a vymožeností, které by nám mohly pomoci. Tak, to je téma. To téma je nesmírně vážný, na tom se shodneme oba. Já teď mluvím za sebe, jsem typ člověka, který z toho nemá strach z toho viru. Já jako Jaroslav Faltýnek. Ale současně se snažím chovat zodpovědně. A myslím si, že bychom se měli všichni chovat zodpovědně. Víte, na jaře stát, vláda
rychle dupla na brzdu, zastavila vlastně ekonomiku a projevilo se to patrně i v tom, že ta čísla dramaticky klesla. Mysleli jsme si, že ta věc je nějakým způsobem vyřešená. Nebyla samozřejmě, protože jsou státy, a já jsem měl možnost být letos v létě chvilku ve Španělsku. Já jsem tam na dovolené taky, tak, máme stejnou zkušenost. Uvidíme, jestli máme tedy stejnou. A my, když jsme chodili do obchodu, do supermarketu nakupovat, všude měření teploty, roušky povinné, lidé je nosili i venku. Když jste šel po pláži, tak mě zastavil chlapec v bílém tričku s červeným křížem a poprosil mě, ať si i na té pláži nasadím roušku. Jasný. A Španělé to drželi vlastně, protože měli na začátku velký problém s úmrtností, tak to drželi celou dobu. Jasné. Víte, a ono to nezafungovalo. Ten virus je nepopsaný. Je nepopsaný, je neznámý. Tak ono to ve srovnání s Českem teda zafungovalo. Ale ty nárůsty, no tak podívejte se dneska na ty čísla, které jsou po celé Evropě. Švédsko zvolilo naprosto jinou strategii, a to vy také dobře víte. No, dneska jsou tam ty nárůsty minimální, no, tím, že vlastně došlo k promoření té populace. Ale já za sebe říkám, prostě já věřím odborníkům, jako je třeba pan profesor Prymula, stávající ministr, a ten stát dělá všechno pro to, aby se na tu kritickou situaci připravil. Ne, já se s váma nechci. A zvládli to. A zvládli jsme to společně. To jo. Dodržovali to je, prostě jako debata. Ta doporučení. To je debata, já nekladu otázky, znáte můj styl, že tak debatujeme, nastoluji témata a debatujeme. No, takhle, můžeme se samozřejmě bavit o epidemiologických odborných věcech, co mělo být dříve nebo později. To si myslím, že není ta věc, o které se my dva máme bavit, protože to je věc odborníků. My se máme podle mě bavit o odpovědnosti vlády za chybná rozhodnutí. Ale vy jste mě neřekl, pane řediteli, žádné chybné rozhodnutí. Samozřejmě chyby dělá každý, obzvlášť v boji s faktorem, který neznáme, který je tady nový, je nepopsaný. Kdybyste mi nechal to jako doříct, tak já bych řekl dobře, ale vláda je odpovědná za stav země. Určitě. Obecně. Ano. A ten stav země, který teď je jako šokující z toho zdravotního pohledu. Pokud si přiznáme, že vláda nemohla udělat nic lépe, no tak se vlastně nemáme o čem bavit. Problém je, že máme nejhorší čísla na světě. A není to dáno samozřejmě žádnou specifičností české populace. To je prostě dáno chybným postupem vlády. To je prostě to, fakt. Já si to osobně nemyslím. Vy mluvíte, jako mluví opozice v parlamentu, kdy vlastně říká, ale i média vlastně, všechno bylo špatně, všechno jste bylo špatně, ale v době, kdy se rozhodovalo na začátku léta, jestli rozvolní ta opatření, tak hlavně opozice, která dneska kritizuje, že jsme pravda. To udělali, to tak ta volala potom rozvolnění, volali potom občané. Jestli to byla chyba nebo ne, to ukáže čas, ale já říkám, i státy, které rozvolnili a nedodržovali ta přísná bezpečnostní opatření, tak jsou na tom dneska podobně jako my. A státy, které je dodržovali, jako to Španělsko, tak mají také nárůsty. To určitě ano. Se dneska do Francie. Ne, to Francie. Počkejte, ve Francii, já jsem přes tu Francii jel autem v létě, tam to bylo stejné jako ve Španělsku, všude musely být roušky, do restaurace vás nepustili, aniž byste si vydezinfikovali ruce a tak dále. To je pravda. Tohle všechno víme, ale já si jako osobně nemyslím, že ano, tam mohla být chyba vlády, že epidemiologové určitě nabádali k opatrnosti. Vláda se z nějakého důvodu rozhodla to neudělat. A máte pravdu, že opozice tehdy, pamatujete si na tom Karlově mostě, jak ano, byl přesně, ten stůl a podobně, stůl že to bylo do určité míry politikum. Tady jsme zachovávali v tom studiu poměrně střízlivý náhled, kdy já jsem tvrdě kritizoval ekonomická opatření a chválil jsem vládu za to, že zvládla ty zdravotní. Samozřejmě jsme nemohli vědět, do jak dramatických rozměrů se to dostane. Samozřejmě, že jsme to nemohli vědět, ale přeci jenom určitá předvídavost k politickému talentu patří. A tady se to prostě nepovedlo. Epidemiologové nepochybně říkali, pozor, dejte si pozor. Dneska proč je neposlouchali? Protože ta hlavní chyba zřetelně je, že vláda neposlouchala, Andrej Babiš neposlouchal epidemiology, ale poslouchal marketingové odborníky a věřil v to, že se to už nevrátí, to všechno. Tak ale tomu asi věřil celý svět.
a dneska ta situace v Evropě je taková, jaká je. Je pravda, že Česká republika má jedny z nejvyšších nárůstů, to je bez diskuze. My jsme úplně mimo. Bez diskuze. Také hodně testujeme, ale testujeme ne, na úrovni. Ne. Testujeme 20 tisíc, teď bylo 28, to ve srovnání s jinými státy je fakt málo. To víte, já se vždycky na tu naši debatu snažím přijít připravit. Připravený. Tak než to najdete, přesně, tak já vám jenom řeknu. Já už to mám. Tak. Můžeme si vybrat, jestli chceme říct počet provedených testů na 1000 obyvatel, anebo ne. Celkový počet testů na 1 000 000 obyvatel. Takže Česká republika, ne. 150 tisíc na 1 000 000 obyvatel, Německo 216 tisíc, jsou na tom lépe, testují více. Ne. Ale Polsko 97 tisíc, Slovensko 101 tisíc. Já teď ty čísla nemůžu ověřit, Maďarsko, ale počkejte, odborníci se shodují na tom, že se testuje málo. Já vím, ale odborníci se shodují, že se testuje málo. Je to zhruba 20 až 30, počkejte. Ano, pan profesor Primula chce otestovat celý národ. Ne, počkejte, tak jednu tezi, jo. Otestuje se zhruba 20 až 30 tisíc. Teď je to na maximu, bylo číslo blížící se 30 tisíci. A také jsme zjistili zhruba 9 tisíc nakažených. To bylo předevčírem. Včera ta čísla ještě kulminovala. Dnes budou kulminovat ještě výše. Taková je dynamika každotýdenního vývoje. Ale to tak jedno. 30% těch testovaných je pozitivních. To je dramaticky jinak. Ty Němci, o kterých jste mluvil, ty mají zhruba 1%. To svědčí o tom, že toho viru je mezi obyvatelstvem strašné množství. A samozřejmě logicky. To je pravda. Ano, a samozřejmě logicky. Proto byla přijata ta opatření, která by měla zabránit tomu masivnímu šíření viru mezi populací. To jo, ale to máte pravdu. A teď dobře, tak tvrdá data jsou... Testujeme dost, srovnatelně s ostatními evropskými státy. Testujeme stejně jako třeba Nizozemsko. Ti mají stejný počet testů na 1 000 000 obyvatel. Ano. Takže testujeme dost. Ne, testujeme stejně. Testujeme málo. Jako, ale tak kdybyste situaci ty čísla znal, ale tak nebudete říkat to, co říkáte, pane generální ředitel. Pane předsedo, více v Evropě testuje Německo, problém Rakousko a Francie. Švédsko je na naší úrovni, nechci nic říct. Takže je to dobrý. To je prostě fakt. Takže je to, ale ne, já neříkám, že je to dobrý. Problém jsou přeci absolutní čísla nakažených a určitě to, co se na nás řítí, určitě, to znamená v průběhu příštích 2 týdnů dramaticky poroste počet hospitalizovaných. To je logika věci, to je logika věci. Souhlasím. Víte, kolik času věnuje německá veřejnoprávní televize v hlavních zprávách covidu? Ne. Zkuste si tipnout. Určitě méně než naše, že? 3 minuty. Máte pocit, že to není problém teda? Ne, to že se mu věnujeme říkal moc, že je to mediální hysterie, to jste chtěli? Ne. Jako mě osobně, já teď mluvím fakt jenom za Jaroslava Faltýnka, jo, který se snaží chovat zodpovědně, nosí roušku, používá dezinfekci, dodržuje odstupy, prostě snažím se chovat zodpovědně. Ale vadí mě osobně ta obrovská mediální masáž naší společnosti. Je to obrovský problém, řešíme ho, musíme ho řešit, musíme se postarat o naše občany. Je to zodpovědnost vlády, v tom já jsem s váma ve shodě. Ale prostě otevřete televizi a 24 hodin denně... Můžu jednu poznámku? Je. Víte, proč jsem začal s tím Topolánkem a tím Grossem a tak? Protože k tomu pádu, se dobereme. K pádu těch lidí vedli vlastně hlouposti, politikaření. To je stejný, jako kdyby jsme tady kdysi jsme si spolu povídali o nějakém národním investičním plánu a teď jsem, to bylo jako laciné se do něj trefovat, ale povídali jsme si to o nějaké vizi a tak. A teď vás opozice kritizovala, že tam nemá být stadion a má být stadion a takové. A to je všechno to politikaření, ale teď poprvé chyby vlády stojí lidský životy a to je, proč jsem tak nepříjemný. Já vám rozumím, je to vaše práce jako práce novináře. My tady nejsme v rozporu. Dívejte, já jsem v této záležitosti laik a já věřím lékařům, věřím epidemiologům. V průběhu celé této covidové krize od toho jara slyšíme prostě mnoho různých názorů na tuto věc.
Vakcína se vyvíjí u nás, vyvíjí se ve světě. Já slyším, jenom jeden. Já slyším jenom jeden. Já když poslouchám opravdové odborníky, a teď neberu různé šmuclery a tak, tak se v zásadě ti epidemiologové, pokud poslouchám pana profesora Primulu, kterého považuji za jednoho z lidí, který nás z toho může vyvést. Je epidemiologem celý život. Celý život. Pokud se poslouchám pana docenta Smejkala, pokud poslouchám pana profesora Kulvajta a tak dále a tak dále, tak oni mají různé názory na věci. Mohou to být roušky, mohou to být vzdálenost těch rozestupů, třeba jestli to má být 1,5 metru nebo jestli to stačí a tak. Ale to jsou v zásadě podružnosti. Oni se v těch zásadních věcech jako shodují. A ty jsou? No, zpomalení šíření viru. Ano. Technologickými prostředky typu chytrá karanténa a podobně, to znamená trasováním, vyhledáváním kontaktů a tak dále. A to se děje, že jo? To se děje. Problém podle je, že se to nepovedlo. Mohlo být lépe, že? Mohlo to být podstatně lépe. Vždycky ono to vlastně zhavarovalo. To se shodují a samozřejmě se shodují, že v této situaci nic jiného než ta plošná opatření už v zásobě nemají. Nemají. A také se shodují na tom, že na rozdíl od všech ostatních lékařských oborů špatné rozhodnutí se nedá zvrátit, protože jeho důsledky se projeví až za nějaký čas. A k tomuhle tomu podle mě nebyl respekt. To já nevím, jestli k tomu byl nebo nebyl, k tomu odbornému názoru v té době, jestli byl nebo nebyl respekt. Já se domnívám, že byl, ale vcházelo do toho spousta dalších politických vlivů. Prostě snaha těch lidí se nadechnout. Jo, to bychom se vraceli zase zpátky k té debatě, co tehdy říkala opozice. Dneska říká, že to, co říkala, bylo špatně. Nicméně znovu, my všichni bychom měli prostě se chovat zodpovědně, respektovat ten názor těch odborníků, pana profesora Primuly a těch dalších, které jste jmenoval, ochránit naše seniory, kteří jsou vlastně nejrizikovější skupinou. A současně, a to už se děje, dneska jsem se díval vlastně na tiskovku, mám pocit, to byl pan premiér, odlétal někam na nějakou radu evropskou, do Bruselu, tak tam hovořil o tom, že vlastně se začala řešit ta náhradní kapacita v nemocnicích, pokud by prostě nastal stav, aby jsme nebyli překvapeni jako v Itálii na začátku, ve Španělsku, v Americe a tak dále. My jsme už na tom hůř. Jo. My prostě budeme vidět za dva týdny, bohužel. Víte, ono, ale zase, pane Faltinku, já si vás strašně vážím vy jako strašně, člověka. Ale ne. Děsíte ne. Tu veřejnost. Ne, proč já to neděsím, proč já se snažím říkat pravdu. Ale vy nevíte, co bude za 14 dní, já to taky nevím. Ale počkejte, tak pane Faltinku, já si vás... Za 14 dní musíme být připraveni na to, aby prostě bylo o každého, kdo to bude potřebovat a bude vážně nemocen, aby bylo o něho postaráno. To je ten hlavní cíl a úkol vlády. Můžu říct jednu poznámku. Já si vás strašně jako člověka vážím nepoužívám laciné hlouposti, že bych si dělal legraci u vás si to netroufnu, nechci. Legraci z zmatených výroků premiéra nebo z nějakých nedomyšlených tiskových konferencí a podobně, protože podle mýho názoru to jsou podružnosti, které spíš jenom možná svědčí o tom, že premiér neví kudy kam, jo, protože upřímně, když předevčírem v pondělí večer jsme zjistili, že jsme na tom dobře, protože máme málo mrtvých a to jako já vím, teď už zacházím, že si do něj trošku jako štípu, ale a dneska jsme slyšeli, že situace je kritická, že se na nějakém výstavišti budou stavět nemocniční postele, no tak se nedivte, že o tom mluvím, protože ta logika věci říká, že ten obrovský počet nakažených zhruba za dva týdny bude znamenat velký počet hospitalizovaných. Ten problém je v absolutních číslech. Ale já s vámi nejsem ve sporu. Já jenom říkám, že stát, vláda musí udělat všechno pro to, aby prostě maximálně ochránila svoje občany. Víte, ono zvenku se to jako kritizuje strašně jednoduše. Teď to nemyslím jenom konkrétně na vás, že jo? Vy jste novinář, je to vaše práce, já tomu rozumím, ale teď to neberte jako faul. Ne, pojď. Ale chtěl bych vás vidět v té pozici toho premiéra, jo? Ta odpovědnost je obrovská, víte, co protože to se všechno koncentruje vlastně na něho a na ministra zdravotnictví. Víte, co já bych udělal? Kdybych byl v téhle situaci, co bych udělal v pondělí místo toho, co jsme co tam slyšeli? Udělal? Já bych řekl, vážení občané, udělali jsme strašlivou chybu.
že jsme z nějakých důvodů, a teď bych je asi popsal, věřili tomu, že ta situace, ve které jsme, nenastane, ale ona nastala. Já se vám za to omlouvám, nesu za to odpovědnost a teď vás prosím o to, abyste byli se mnou a uděláme ty a ty a ty opatření, vydržte to a ono to fungovat bude, za to se vám zaručuju. Pokud se cokoliv, co vám slibuju, nesplní, odejdu. To bych udělal já, když se mi ptáte. Tohle víceméně udělal včera vlastně pan ministr zdravotnictví. Ano. Když jsme ho poslouchali. Ano. Který přiznal určitá pochybení, nebo já jsem to vnímal tak, že on jako odborník tehdy vyvinul malý tlak proti politikům vlastně, ale proti politikům všem, to nebyla jenom vláda, ale ano. I ta opozice, že jo? Na tom jsme se vlastně zhodli všichni, ano. Že je dobře uvolnit ta opatření, umožnit se na rychlou ekonomice, restauracím, lidem a tak dále. A prostě ten virus je zákeřný, nepopsaný a dneska s ním prostě bojujeme tady v této. No, je to tak, a vy jste to, tak já se tady bavím o politické odpovědnosti, protože samozřejmě pokud Mirek Topolánek skončil politickou kariéru kvůli nějaké větě do nějakého časopisu, tak pokud opravdu dojde veřejný diskurs a odborný diskurs k tomu, že tady byly třeba takové chyby, které znamenaly zbytečně mrtvé, no tak logicky ta otázka politické odpovědnosti je na stole, že? To je pochopitelné. Tak vy víte sám, že vlastně opozice, mám pocit, že to byl Petr Fiala, jako vlastně předseda ODS vyzval vládu, aby požádala o důvěru. Včera, mám pocit, to bylo, nebo předevčírem. Ta debata určitě se ve sněmovně povede. My příští týden začínáme jednání sněmovny, kde vlastně úplně na začátku budou hned ty covidové zákony, které by měly pomoct ekonomicky těm subjektům, které jsme vlastně zastavili, kteří jsou nejvíce postižení. A já předpokládám, že tam ta debata bude otevřena, že opozice bude snažit. Já jsem teda tohle upřímně nepochopil. Jo. A tady zase musím říct. Vyvolat hlasování. Zase musím říct, že docela chápu jako reakci premiéra, teda nechápu místo, kde to řekl, ale dobře, tak Fiala, předseda ODS, řekl, že až nebude nouzový stav. Ano. To znamená, až ta pandemie nebude vyžadovat nouzový stav, tak má vláda požádat vyslovení důvěry sám. A premiér celkem logicky řekl, prosím vás, když nebude nouzový stav, tak to znamená, že jsme pandemii zvládli. Tak proč bychom v tu chvíli žádali o důvěru? To mi přišlo logický a nelogický mi přišlo místo, kde to říkal, protože on s vicepremiérem jeli přemlouvat prezidenta, aby nedělal to předávání těch metálů a nepovedlo se jim to. A pak šli ven před Lánský zámek a tam na ně čekali novináři a on říkal tohle. Tak to byl celý můj dojem z této debaty. No, já jsem spíš zaznamenal reakci vicepremiéra Hamáčka, který řekl, že pokud vláda, a nebylo by to poprvé, že jo, za ty dvě volební období, kdy jsme ve vládě, tak opozice se pokusila několikrát vyslovit nedůvěru vládě a má nástroje legitimní v souladu s jednacím řádem sněmovny, že můžou svolat mimořádnou schůzi na vyjádření nedůvěry vládě, takže to klidně udělat můžou, ale mně to také nepřipadlo moc logické v situaci, kdy vlastně bychom měli všichni společně bojovat vlastně a uklidňovat tu naši veřejnost a náš národ, že to společně zvládneme, tak odvolávat vládu. Hejte, mně to je celkem jasný, že musíte hájit zájmy vlády, ale jenom z toho, co tady bavíme, a chci se vyhnout s vámi, z úcty k vám, k laciným pitomostem, kdybych si dělal legraci, prostě nechci. Ale čistě jako logicky, máme tady několik jako faktů. Máme nouzový stav do 3. listopadu, ano. Schválený, pak poslanecká sněmovna by musela prodloužit. Vedle toho máme tedy uzavřené školy a restaurace také do konce nouzového stavu, to znamená něco je do 1. listopadu, něco do 3., ale plus minus takhle to je. A pak tady máme vyjádření, že situace je kritická, že za 2 týdny bude kulminovat počet hospitalizací a začínají se stavit polní nemocnice. Co bude s tím nouzovým stavem? Protože v lidech je tedy vyvoláván dojem, nebo mají takovou oficiální informaci, že když to vydržíme do 3., tak to asi bude dobrý a pak se děti vrátí do školy a otevřou se restaurace. Já říkám několik dnů, že to je blbost, že nám tady někdo zapomněl říct, že takhle optimističtí být nemůžeme. Tak. Já mám na to. Já jako Jaroslav Faltýnek nejsem členem vlády, nesedím u těch debat, ale mám na to stejný názor jako vy. Profesor Prymula řekl včera několikrát, že
děti prvních ročníků vlastně nebo základních by se měly vrátit toho prvního, ale pokud se týká trvání nouzového stavu a zavření prostě restaurací, barů a tak dále, tak tam já předpokládám, že pokud se ta situace dramaticky nezlepší, tak vláda požádá sněmovnu o prodloužení toho stavu. To se může stát. To si myslím, že se stane. Já jsem rád, že to vlastně takhle poprvně slyším otevřeně. Podle mého názoru s tím musíme počítat. No tak ty čísla se vyvíjejí velmi špatně. Vždycky. A jako pokud prostě tady ta opatření nezaberou, a já znovu říkám, je to o nás. Jo? Je to o nás, nebo je to hlavně o nás, aby jsme prostě... Je to také o nás. Je to také o nás, aby jsme prostě dodržovali ta opatření a čas ukáže, jestli to tím je nebo není, protože jak říkám, prostě jsou státy, kde to dodržovali a moc jim to nepomohlo. No. Takže ten virus je... Tak myslím, že epidemiologové, zase je to věda. Ale ne, věříme přesně tak. Je to věda, doufám. Jsou to odborníci, že... já jsem absolutní laik, já jsem zemědělec. Já jsem totiž mimochodem jako rád, že profesor Prymula je ministrem zdravotnictví. A když jsem slyšel ten projev, a to je moje poslední téma, tak jsem si samozřejmě všiml na sociálních sítích a mezi lidmi, jak si z toho dělal legraci, že to byla chunta. Vojenská chunta ředitelů nemocnic přebírá vládu a že to bylo jak spalovač mrtvola, tak já jsem říkal, to není pravda. On mluvil rozumně, protože ví, co nás bude čekat, mluvil rozumně, mluvil věrohodně a to, že za ním stáli ředitele nemocnic, nebylo nic, co bychom měli zesměšňovat, myslím, státních nemocnic, protože oni naopak nám dávali najevo, my jsme tady, stojíme za svým ministrem a teď není doba, abychom se dohadovali, my jsme tady. A mně se to jako líbilo a jsem rád, že to udělal profesor Prymula. Mně taky, protože politik, respektive ministr je politik, ale pan profesor Prymula je především epidemiolog, odborník, jak jsme říkali na začátku, dělá to celý život a v této kritické krizové situaci si myslím, že je to dobře, že zdravotnictví řídí tento člověk, v vozovkách říkají mu plukovník, bývalý vlastně voják, ale v této kritické situaci si myslím, že to je dobře a že by ten odborný názor měl prostě převládnout nad těma politickýma hádkama a rozmíškama. No tak já to zažívám každý den ve sněmovně, když jedná sněmovna, i když jednáme třeba v polovičním formátu, tak mě vadí, ale nic s tím neudělám, jo? Ale jenom prostě říkám, že mi to vadí, že na začátku se dohodneme, že máme ambici jako koalice menšinová, ale i třeba s opozicí projednat nějaké zákony, a většinou se nám to nepodaří, protože to sklouzne vlastně k té debatě, kdy najednou se z nás stane 105 epidemiologů a všichni se snaží. No, ale taky prostě máte odpovědnost, to se nedá nic dělat. Jste politici, máte odpovědnost, nějakým způsobem se v tom vyznat musíte. Ale já to nekritizuju. Tak pojďme od tohohle. Je to prostě stav, kdy já preferuju prostě, aby jsme schvalovali zákony, ale tento můj názor zůstává velmi osamocen a spíš to vždy sklouzne k té politické debatě o tom, co jsme udělali špatně, co by mohlo být lépe. A já to nekritizuju. Prostě sněmovna je kolbiště politický a rozumím tomu. Pojďme ke krajským volbám. Tohle jsme řekli, bohužel naše debaty nepovedou k žádnému zlepšení, protože to zlepšení vyžaduje čas. A je to i na nás, teď, jak jste řekl správně. Tak, a teď v těchto dnech musíme být připraveni na zhoršování. Je to smutné, ale je to tak. Tak, tečka. Krajské volby. Vy jste vyhráli. Ale bylo, víte, jak tomu říkám? Pirhovo. Já tomu neříkám Pirhovo vítězství, já tomu říkám Paroubkovo vítězství. Paroubek taky vyhrál volby, ale ano, vládu se mu podařit ani to neskoušel sestavit a odstoupil, když byl vítěz voleb. Takové Paroubkovo vítězství. Jasně. No, je to tak, no. My jsme krajsky, i přes tu obrovskou mediální masáž, která byla proti Babišovská, proti hnutí ANO, tak my jsme vlastně získali o dva mandáty více než v těch minulých krajských volbách. To je pravda. Kdy jsme vlastně získali 178 mandátů z těch celkových 605,
což představuje nějakých 29%. Ne jako procenticky, ale 29% vlastně ze získaných mandátů po tom přepočtu. Ano. No a já se musím přiznat teda, že já jsem v politice, i když teda na začátku pouze komunální, vlastně od roku 90. A já jsem vlastně ještě nikdy nezažil takovou situaci. Jakože se všichni spojili proti vám, no, to ani za Paroubka nebylo, tak když jsme u toho Paroubkovského vítězství. Přesně, no přesně, ale já se tomu směju, ale samozřejmě jsem jako trošku vnitřně naštvaný, jo. Protože krajů je 13, my jsme v 10 vyhráli, ve 3 jsme prohráli. A vezměme si střední Čechy. Ano. Ve středních Čechách jsme získali vlastně stejný výsledek jako v těch minulých volbách. Ale byli jste až třetí. Ano, přesně tak. A tam vlastně dopředu, a myslím, že to byl Martin Kupka a pan kolega Rakušan, dopředu řekli, my chceme porazit hnutí ANO, pokud se nám to podaří, tak to dáme spolu dohromady a odsuneme do opozice. A jak řekli, tak udělali. A jak řekli, tak udělali, ale bylo to fér, prostě, že to řekli, že jo. No ale v jiných krajích, kde jsme třeba my vyhráli, tak samozřejmě ti naši lídři a i já, protože já jsem se snažil nějak koordinovat vlastně jako první místopředseda hnutí, no, zatím ještě, tak jsem se snažil to koordinovat a byl jsem ve styku s těmi našimi krajskými lídry, ano, a nastaly situace, můžu uvést konkrétní příklad, doufám, že se to nedotkne toho pána, který ho zmíním, není to fakt jako vůbec osobní, ale já mám vztah k Vysočině, protože jsem kandidoval do sněmovny na Vysočině, je tam spousta zemědělců, komunikuju s něma, snažím se prostě pomáhat zemědělství na Vysočině, no nejenom na Vysočině. A my jsme měli lídra Martina Kuklu, mladý kluk, slušný kluk, koncenzuální, dělal náměstka a oni se domluvili s tím lídrem z ODSky před volbama, že až se to spočítá, takže se potkají, sednou si a řeknou si, vychází to, nevychází, můžeme spolu, nemůžeme spolu. Normální debata prostě, jak je to běžný. A ODSka to dostala zakázaný. A, no počkejte. No. A oni si sedli hned po těch volbách a přišel tam pan Vystrčil, předseda Senátu, krajský předseda ODS na Vysočině. On je bývalým hejtmanem kraje Vysočina. Jo, čili on, mandát, je, on je místní patriot. Jasně, ano, místní patriot, ten mandát tomu má a říká. Jenom jako, že se tam nezjevil, Vystrčil jen tak, že šel okolo. On tam žije. Pan předseda Senátu, přesně, krajský předseda ODS a přišel a říká, tak, ano, nemá nárok, přestože vyhrálo, odchod, jednáme bez vás, nazdar. A bylo vymalovaný. A to se vám stalo jako, myslím, v 7 krajích, že jo? Stalo se to, no. Tam, kde jste vyhráli. Stalo se to de facto stejně všude, kde byla možnost udělat koalici matematicky bez nás, tak vlastně všude nás poslali do opozice bez ohledu na výsledky. Mě třeba mrzí ještě Olomoucký kraj, protože Láďa Okleštěk, ten, ano, no, ten vyhrál poměrně dramaticky, dostal vlastně 30% z mandátů, 27% jako ve volbách a absolutně 30%. No a situace se opakovala, prostě řekli mu, tak, Ladíku, máš smůlu, nazdar, opozice. Ladíku, a pan Okleštěk tady byl, ano, ano, je tam populární, ale takhle, ale je to jako špatně, protože kdybyste je tak neštvali, jo, kdybyste je tak neštvali, tak by třeba se s váma kamarádili, ale když je tak štvete na celonárodní úrovni, no tak se nedivte, že ty celostátní strany s vámi jako... Podívejte, pane řediteli, v politice je možný úplně všechno, no, jo. Já to kritizuju, mně se to nelíbí, tento přístup, ale nebrečím. Bereme to prostě jako politický fakt a musíme se podle toho zařídit, tak musíme prostě více pracovat a, můžu něco říct? A dosáhnout lepšího výsledku. Můžu něco říct? Protože tam, kde nás nemohli obejít, tak tam, vás neobejít, tam se to podařilo. No protože takhle, v celostátních volbách, nenalhávejme si to, že výsledky těch koalic nejsou spojené s nadcházejícími volbami. No jsou samozřejmě. Samozřejmě, že ano, jasně, protože to už je jenom rok. Jo, jo, jo. V tom nejhorším případě, když budou předčasné volby, jak je to dřív. Určitě. To je pochopitelné. A v těch krajích nemáte prezidenta republiky, protože v celostátních volbách, když prezident republiky řekne, jmenuju předsedou vlády, nebo pověřím sestavením vlády pouze vítěze voleb, tak přesto nejde vlak
nedá se ano, dělat. Ano. V těch krajích tam se to jinak. Tam je to stejně jako ve městě. No. Že jo, já ještě zmíním Jihomoravský kraj. Ano. Jo, kauza Stoka, běží to, že jo. Všichni měli, jako jsme si říkali, to nás velmi významně poškodí. Poškodilo nás to, určitě. Ale zase ty výsledky tam... Nicméně, ten výsledek je stejný jako před 4 roky. Já jsem teda byl překvapen, jo? Já si myslel, že tam budete horší. Já taky. V Moravském kraji. A Bohoušímek jako lídr vlastně získal 15 mandátů, druzí na pásce byli KDU ČSL z 11. A to je úplně stejný model jako před 4 lety, kdy jsme měli 15 mandátů, vyhráli jsme a měli jsme 20,8% a KDU mělo 11. Jo? Dnes teď bude teda hejtman z KDU. Bohužel Šimka vyřadili ze hry jako všude, jo? Přestože tak, vyhrál. Takhle, ale nemělo to tak dramatický dopad jasně, na ten tohle výsledek. To se dělo, to jste popsal správně, to, co jo? Říkáte, je pravda. Ale z jednou věcí jako nesouhlas. Pardon, a ještě zmíním jednu věc, protože jsem s ní dneska mluvil. A to je Jana Vildumecová-Mračková, nebo Jana Mračková-Vildumecová, naše bývalá hejtmanka ve Varech, která dostala nejvíc preferenčních hlasů vlastně ze všech našich kandidátů. Ano. Takže je to nějaký i ocenění práce. Ona dostala, mám pocit, 16%. A druhej byl Okleštěk, ano. Taky jako vyšachovaný. Ano. A třetí byl Ivo Vondrák, taky odvedl skvělou práci. Uspěl, Moravský... Ten uspěl, ano, ten měl výborný výsledek a ten měl 10,5 preferenčních hlasů. Dobře, to, takhle, procenta, ne, to, co říkáte, je pravda, já se s váma nebudu hádat, protože to je pravda. Vy jste vyhráli volby v 10 krajích, to je pravda. Nedaří se ale vám málo. Sestavit ale málo, protože ve většině málo. Krajů vás může obejít, tak vás málo. Obešli. To, že to je souvislosti s nadcházejícími volbami a pravděpodobně tvrdou retorikou předvolební kampaně, zvláště v té dramatické krizi, ve které se nacházíme, to je celkem zřetelný a upřímně, já to úplně jako, jak to říkal Miloš Zeman, spiknutí neúspěšných nevidím, protože to jste zase na druhou stranu mohli očekávat. To... Ne, já znovu opakuju, jo? Já jsem jako vnitřně trošku naštvaný, protože vlastně... Že jsem to asi podcenil, těžko říct, ale já jako... Jako dohody s tím... No, jakože vy si myslíte, že nějak platí podaná ruka, že jo, a v politice to bohužel neplatí, no. Jsem naivní, jako... Jsme stejná ano, generace, jsem chtěl říct si, pane předsedo, že věkově nejsme tak daleko od sebe, aby jsme měli dostatek zkušeností na to, že víme, že v politice tyhle věci úplně nefungují. Nefungují, no. Mě překvapilo spíš ten masivní přístup těch centrál, jako těch stran parlamentních, vlastně už to byla ODSka a další, že vlastně tam to bylo nalajnovaný, kde to lze udělat bez ANO, tak to udělejte bez ANO. No, je to jasný. A z ohledu na názory, jak kdyby těch místních, lokálních politiků, kteří třeba i byli schopni, a hlavně oni byli spolu v koalici, že jo? Já vím, helejte, ale krajů takhle, byli vlastně 4 roky v koalici. Přeci je zřetelný, že kdyby vy jste byl předsedou vlády, tak by to takhle neprobíhalo, protože byste je tolik neštval. Otázka je, kdybyste vy byl předsedou vlády, jestli by ANO mělo tolik procent, to jako to má. To určitě nemělo, no, tak depak. To je jako jednoduché, vy jste konsenzuální člověk, který chápe logiku věci, ale ten konfliktní premiér vám na jednu straně možná pomáhá u voličů, ale velmi vám nepomáhá při těchto jednáních. To je prostě tak, že jo. Vy se usmíváte a nemůžete ani naznačovat. Toto vaše konstatování nechám bez komentáře. Takhle to je. Nicméně, a teď budu úplně chladný, jo. Já bych si samozřejmě něco přál, někoho volím, přiznám se, že hnutí ANO to nebylo. I ale když, to je ta demokracie. To je ta demokracie, to prostě tak je. Ale když jsem chladně uvažuji, tak perspektivy do těch příštích voleb máte z mého pohledu dobré, jo. Protože pokud se od vás voliči masově neodvrátí v souvislosti se selháním vlády v koronavirové krizi, což se vám velmi dobře může stát. Už teď ta čísla říkají, že lidé ten způsob řešení krize nepovažují za příliš dobrý. Včera to vyšlo poprvé, kdy se ten procento lidí dramaticky mění. To hodnocení té jarní krize a té podzimní. To se teprve uvidí. Ale pokud bych teoreticky vycházel z toho, že to takhle půjde dál a vaše preference budou okolo 25%, dejme tomu, no tak vítězství ve volbách máte takřka jisté, protože ty ostatní strany, které se snaží nějak teď seskupit, mi úplně to nedává nějakou perspektivu. Vám, jo?
Já těžko dokážu hodnotit úvahy a záměry ostatních subjektů na politické scéně. Jo? Je tady snaha vytvořit protibabišovskou koalici, tomu rozumím. Hnutí ANO je ve vládě vlastně druhé volební období, což je poměrně dlouho. Ta koronavirová krize určitě bude mít na výsledek voleb vliv. Je otázka, jaký, v tuto chvíli těžko předpokládat, to až za rok. A uvidíme, jestli se podaří prostě těm subjektům se dohodnout. Do toho vstupuje vlastně pan Mynář, který oznámil vlastně snahu o vytvoření nového. Nové subjekty budou, ale jeden už podle mého názoru můžete škrtnout, což je Trikolora, tam nezdá se. A tam už jako začaly i takové poraženecké řeči, že pokud neuspěju ve volbách, odejdu z politiky, to říkal Václav Klaus mladší a tak. Ano, máte možná perspektivu, tady pan Mynář do toho vletí, uvidíme, nevím, no. Těžko ale odhadnout, prostě ani fakt nechci hodnotit ani tu aktivitu pana Mynáře nebo Václava Klauze. Václav Klaus má dneska několik poslanců vlastně, které přetáhl, že jo, z SPD nebo z SPD. Těžko říct, no, jako ta krize nebo ten virus, prostě ten nás zničí všechny, že jo. No. Pravděpodobně ano, no. Já bych měl spoustu věcí, na co bych se ptal, ale náš čas. Ptejte se. Náš čas je u konce. Já bych byl rád, kdybyste přišel ještě někdy a pro dnešek vám musím poděkovat. A děkuju za odvahu a děkuju za vaši otevřenost. Určitě rád přijdu, i když to téma, které jsme dneska řešili v té první polovině, tak já jsem absolutním laikem a nezbývá prostě nic, než věřit skutečným odborníkům a řídit se prostě jejich pokyny. Děkuju za pozvání. Příště doufejme, budeme řešit něco jiného, ale nemyslím si to. Ani já bohužel ne. Děkuju. Také děkuju. A vám, vážení diváci, děkuju za pozornost.